Já bych čekal, říct, že krizový řízení probíhá tak, že politici řeknou, řítí se voda, zavolejte náš krizový tým a přijdou odborníci, 5-6 lidí, kteří raději politikům a tak dále. No, to máte pravdu, to já jsem čekal taky. Jsem čekal, že tam přijdu a že tam bude velká bílá plachta, kde bude prázdný políčko, bude tam napsáno, sem dejte ředitele pro logistiku, sem vyberte osobu vhodnou pro protipovodňový zábrany, tady dejte pro nějaká dobrovolnickou činnost a tak dále. No tak není nic. Není nic. Čili je česká klasika. Jardo, seš tam? Kde je kurva Jarda? No. Ale já jsem si u vás všim takový kuriozity. A teď, když jste tam vstoupený, tak jak byste si to představil, že by se to mělo řešit, tak dovoleb je rok, že jo? Čili já jsem teď viděl Nečase, ten mluví jak komunista. Všechno vám dáme, nebojte se psát, máme i deky a všecko dostanete. Teď bude rok, kdy všichni všechno dostaneme. Ale co myslíte vy, udělá se za ten rok něco? No musí se udělat, no je lepší něco dělat, než nedělat nic. No a tak co? Tak teď bude volba primátora, že jo? Musíme dovolit radu hlavně města Prahy. Ano, no. Včetně primátora. Primátora. Ano. Teď vy tam máte ten čurbe s tou koalicí, že jo? Kterou nemáte domluvenou. No ne, dobře, ale tak mně to přijde, že to z lidí dělá opravdu pak hlupáky. Nebo lidi mají pocit, že z nich ty politici dělají hlupáky, protože mají aféry a tak dále. Ať už to dopadne jakkoliv, tak už by neměli být na očích, neměli by být v důležitých pozicích, ať vykonávají jako včeličky v uvozovkách nějakou běžnou politickou práci, dobře, ve svých stranách můžou dělat nástěnky a tak, ale jako pak s ním mají nad vokalici, mně přijde jako zvěrstvo. No ono, když se tam podíváte po těch všech zastupitelích, ono zase není si úplně z čeho vybírat. Já vím, není z čeho. No tak jak to budete řešit? Co uděláte? Máte nějaký koncept jako? Máme. Vy zastupujete TOP 09, máme. Jsem přesvědčen, že situace v Praze na rozdíl od parlamentu řešitelná je a jsem přesvědčený, že vzhledem k tomu, že skoro polovinu má jedna politická strana, takže se určitě najde někdo, kdo s námi ještě bude schopen v určitých bodech tu skoru najít. A možná to nebude jenom jedna strana, možná to budou obě dvě, možná to budou jenom jednotlivci, ale předčasné volby nejdou, protože to by se museli odvolat všichni i náhradníci, kteří jdou na kandidátku, takže není to situace parlamentu, ale jsem přesvědčen, že to řešitelný je. Jo. Ano. No a ona tam taky, myslím si, je určitý rozpor samozřejmě tý úplně starý kliky, co tam byla na magistrátě, pak takový polostarý, že jo? No, ano. A pak té nové. No ne, tak pojďte, například ten pan exprimátor Svoboda, ten si stěžuje, že jo, že jste vlastně udělali lumpárnu, tak vy jste to různě zdůvodňoval, ale takovýma těma vašima frázema, kdybyste to měl říct jednoduše lidsky, proč musel odejít? No, protože koalice musí stát na, pokud je ze dvou stran na dvou stranách a počet hlasů, který dodává jedna strana, musí být kvůli většině počtem hlasů doplňován z druhé strany a z té druhé strany to postupně ubývalo, až se pak ty většiny důležitých návrhů už prostě nepodařilo prohlasovat. Čili lidově řečeno, on zastupoval stranu, kterou neměl. No, na konci už tom skoro to nebyla strana. Jo. No, tak to by mohlo být výhodný teď pro tu vaši partu, ne? A to je pro nás výhodný, ano. No tak kdy to rozjedete? No už se to mělo rozjet ve čtvrtek. Jo, ale rozjelo se jiný, jo. Mm-hmm. No a v pátek v poledne jsem se dozvěděl, jestli je to opravdu vážný, pardon, v sobotu v poledne jsem se dozvěděl, jestli je to opravdu vážný, protože se žení pomeje. No jo, to je pravda. To je pravda. A pomeje patří do téhle oblasti vodotoků a tak dále. No a pak v neděli, jsem to nečekal, ale v neděli ráno zase jsem se dozvěděl, jestli je to fakt důležitý, protože rodí paterčata. No to je to právě, čemu oni umějí dávat ty priority, takže pak napíšou, že Jarda tvrdí, že slapy byly otevřený brzo. Ale noviny to mají rádi, protože ten titulek působí mocně. Bendl nařídil zastavit vypouštění. Já jsem ještě ráno, to bylo právě v neděli ráno, jsem volal na armádu, kterou mě zkontaktoval naštěstí ministři a otázka byla tak, co potřebujete. A já jsem říkal, no potřebuju 200-300 lidí. Ano. Aha, no tak to bude problém, ale jo, do 72 hodin. A říkal, nezlobte se, já to potřebuju do 12. A to bylo, no tak to není možný. To máme jenom v případě přepadení. Tak
A na to jsem reagoval, já jsem říkal, no nezlobte se, já jsem to neřekl přesně, za 12 hodin to musí stát. Aha. Tak je pravda, že ale do 4 hodin byli první vojáci a jelo to. No a to samotné stavění, to teda kromě nějakých dobrovolníků, byli tam dobrovolníci? Byli tam hasiči, dobrovolníci, policie, vojáci a já jsem dokonce, ten první den jsem to nestihl, ale v tu noc a ráno v pondělí jsem se byl podívat na tu stavbu a je pravda, že to byl famozní výkon. To, nahnat 80 vojáků na stavbu nebo hasičů na stavbu protipovodňové zábrany, to máte pocit, že se hrajete tris, to vám tak přibývá ta zábrana takhle. Jo. To je jako, jsou to machři, ano. A prosím vás, a to se muselo přivíz od někud ty špricle, že jo? Ano, jeden náš, můj kolega náměstek stál jako šéf výdejního skladu, kam jsme objednali kamiony z Česmadu, který dováželi na daná místa zábrany, kde už stály připravené týmy, stavěli to. No je pravda, že ta armáda to stavěla dokonce tak rychle, že potom jsme měli sem tam hlášky, že tam nemají co dělat chvíli. Jo, že to stavěli rychleji, než jim dováželi to tak. Neuměli jsme je pak přesunout rychle, takže náčelníci štábu a tak dále měli problém, že jim tam 30 minut lelkujou. No tak se nám po letech ta armáda vyplatila zase, že jo? Byli skvělí. Čili za kolik hodin jste to teda stavěli? 15 hodin nám trvala v podstatě kompletní ta část. No a teďko se píše problém. Zoologická zahrada, která se celá opravila, zase zatopila teďko a tak dále. A do toho jsou teda ku podivu už i odborný polemiky, že to není tak jednoduchý chránit zoologickou, stejně tak jako některé oblasti, že se asi bude muset prostě to území nechat na to, aby se tam ta voda mohla taky rozplynout. No tak jak, co si myslíte o tom? Je tam něco velkého, co je potřeba udělat? My mluvíme o Praze samozřejmě, pak je ještě druhá věc, celý tento tok Vltavy a Labe, ale v Praze co myslíte? Mě můj poradce navrhoval, že jsme se měli s panem ředitelem Bobkem Zoo domluvit, že ty zvířata vypustíme na svobodu. Šepni to. Takový humanitární gesto s tím, že byste jim dali na cestu jednak plavky a jednak jídlo. No ne, ale tak to bude víc problémů, že jo? To nebude jenom zoologická a tak dále. A je pravda, že se ukázalo, že tam, kde ty zábrany stály, tak měly ohromný efekt. Ty zábrany fungují tak, jak se předpokládalo. Naštěstí opravdu nám to kromě následné hlášky někdy včera mě přišla taková ta, mě chodí bezpečnostní hlášení SMS-kou a přišlo mě tam hlášení, že policie vyjíždí na místo hlášeného rozebírání a kradení zábrany. Tak jsem se vyděsil, začal jsem všechny alarmovat, pro boha, že nám to někdo fakt rozkrádá, že to není sranda. A o 10 minut později mě došla SMS-ka, že policie na místo dorazila a zjistila, že se jednalo o servisní službu, která to rekonstruovala. Jo, která to. Ale já jsem četl tu samou zprávu z Bratislavy, u Dunaje, že se tam taky nějaký pokoušeli vyrvat. Tak on, to je docela dobrý materiál, ne? Je to slitina, není to hliník, takže jako úplně to skvělý není ale zase, ničemu se to hodí. No, když by vzal půl břehu, tak už by to bylo jako v té sběrně. Jak je to teď s tou ostrahou zatím? Stojí všude, kde by se to mohlo rozebírat, tak stojí všude hlídky. Všichni jsou v pohotovosti. Jo. A co ta koordinace dopravy, to znamená metro a tak dále. Tam to zase prosakuje prý v tom metru? Ne, minimálně. No, prosakuje. No, ale ano, ale do metra prosakuje voda i v době, kdy nejsou povodně. Akorát se to teda nepíše o tom. Ano. Když máte mokrou čepici, tak jasný, že už zase prosakuje. Ale prosakujou Holešovice, jsem čet, nebo co? Ano, Holešovici. Jo. Čili není to nějaká havárie jako vyložené? Ne. To metro tím může projet. Teď musí jít rychle. No, řidič má ploutve a jedou. Nezastaví v té stanici, ale jasně. Musí to rychle projet. Vlastně se opláchne ten vagón a jede se dál. Je to... Je to vlastně nová myčka magistrátu pro dopravní podnik zdarma. No, ale čili není to havárie, čili to nebude trvat tak dlouho ta oprava? Já myslím, že zítra už to metro se rozjede. I ta červená linka. A teď mě ještě řekněte, taková úplně největší kravina, co jste zažil za celou tu dobu tohoto krizového období. Co vás jako tak nejvíc zaskočilo, jako absurdita nebo nesmyslnost? No to bylo asi to s těma médiama. Jo, jak vám říkal, jestli je to tak důležitý, že má pomést. No, ale on pomést se žení málo kdy, víte.
To je jako s dovolením. To jsou komerční podniky, ty média, oni musí vydělávat. No tak teď půjdete na krizový plán, tam budete řešit dopravu. A... No a na druhou stranu, tak vy samozřejmě zpíváte hlavně na Slovensku a ano. Vydala jste tam desku, teď máte novou desku, že jo? Stále mám tu jistu od minulého roka, ale lidé si myslí, že je stále nějaká nová, takže... No, ale to je super, ale... Nie, je stále ta jistá. No a teďko, jak je to vymyšlený s tím? Vy máte nějaký tým kolem sebe, že jo, producentů? Ano, nebo nějaký, ale maminka vás, myslím, přihlásila poprvé do Superstar. Tam vy jste šla strašně mladá, že jo? V 15, ano. V 15. Narušilo vás to nějak? Bolo to veľmi náročné, úprimne, bolo to vystresujúce. Prišla som domov a moji rodičia ma nespoznali. Jak to? No, fyzicky som bola slabšia, chudšia, nezdravá, som bola trochu unavená. A jak to? To bolo veľmi ako náročné, nespali sme na Superstar, lebo sme boli tam všetci mladí a bola žúrka každá noc a tak. A proste to tak skončilo, že som prišla domov veľmi vyčerpaná. Áno, takzvané vyčerpaná z mládí. Presne tak. Ale už zarýchlo sa zlepšilo a už som videl, že musím brať tú kariéru vážne, ak sa chcem niekam dostať a musím veľa ako makať na seba. Makať. No, ale makať znamená co teda? Dělat písničky? Áno, ale nie len to, som musela skladať v kuse, aby sa zlepšili tie moje texty a pesničky. Som hrala viac na gitare, aby som sa trochu aj zlepšila. Koncerty, live prezentácie, performances, ako sa hovorí, proste všetko, rozhovory dávať lepšie, dúfam, že dneska je to v pohode a tak ďalej, tak ďalej. Takže... Budeme doufat, ale no, to je ta výhoda toho fofru, ne? Ano. Že vlastně tam není čas se zastavit nebo zakoukat do někoho. Prostě, hej, nie je čas na to, aby jsem se zamiloval. No, ale tak... Zatěl. Zatěl. A někdy to je, znáte to? Vy to neznáte, proto to nevíte. A někdy se člověk podívá, je to. Uvidíme. Já jsem, jakože, mám 4 týdny, 18 rokov, takže jako... No, to je dost. Nevím. To už je dneska dost, jako... Mám už je 4 týdny, 18, jo. To letí, to je šílec. Já jsem právě chtěl, aby jsme vás tady stihli ještě mladou, a ono je to jen tak, teda, no. Skoro jste mě nestihli. No, jen tak, vofous, že? No, ale dobře, tak tohle je taková věc, která se nějak bude odvíjet. Teďko vy budete bydlet v Americe a sem pořád takhle lítat. To vydržíte fyzicky? Fyzicky zatím ano. Keďže jsem ještě jsem stále mladá, tak... No mladá, to je do léta. Ale rodiče už zůstanou ve Spojených státech? Oni těž cestují hore dole, takže to moje rodiče jsou taky dobrodružní. To jsem takže... si všimnul, ano. Kde vy jste všude, jak si za vašeho života poměrně dlouhýho jste byli kde všude? No, já jsem veľa miest cestovala a hlavně do Ameriky veľa často cestujeme. A narodila jste se na Slovensku už? Nie, vo Švajčiarsku. Ve Švýcarsku. A potom v Aliaške jsme žili, tam se narodila moje sestra. Aha. A potom jsme se presťahovali na Slovensko. A bolo to, výber bolo medzi Portugalsko, Bulharsko a Slovensko. A tak nějak se to podarilo, že na Slovensko. A původně jsme tam mali být len rok. Aha. A tak sa to nám zapáčilo, sme sa tam zvykli, sme sa naučili po slovensky rozprávať a sme tam zostali 13 rokov. 13 let. Maminka tam měla nějaký obchod, že jo? Nie obchod, ona tam mala školu, ona bola riaditeľka, majiteľka a tiež robila potom neskoro robila veci aj pre Európsku úniu. Aha. A tatínek? Otec je lekár. A tatínek tam byl jako lékař. Áno. Ale on tatínek, teda som koukal, ten cestuje obzvlášť rád. Už teraz nie, pomaličky rodiče sú takí už, nie že starí, ale starší. No, kolik je? A už, to nechcem teraz riešiť, lebo vyzerá veľmi mladý môj otec. Aha, jo, kvôli tatínkovi to nechcem, tak my si to odhadnem. To musíte, áno, akože mám potom fotku. Ano. Ale moji rodiče sú takí, že už chcú byť spolu a oddychovať, už si predstavovali. No, ale ja si všim, že zejména pan otec teda z chutí cestoval všude, teda vlastne i s maminkou, ne? Áno, áno, cestovali veľa do Izraeli a proste v Európy furt cestovali do Talianska. Moja mamina pracovala, keď bola mladšia, tak v Taliansku pracovala a v Nemecku, takže oni sú takí precestovaní. A nejdýl ste vlastne byli na Slovensku teda z těchto cest po Európe?
Hej, síce jsme cestovali často na Vianoce, hlavně do Ameriky, lebo můj otec má velkou rodinu. Takže jsme tam cestovali, ale okrem toho jsme akože celkom, skoro celý rok byli doma na Slovensku. No a to, když jste teďko se odstěhovali do Spojených států, tak rodiče, tatínek teda tu práci tam nechal, maminka ten svůj biznis taky, tu práci? No, mamina predala firmu, ale robí aj ďalšie veci, ona má svoje online firmy, ještě robí nějaké věci pre Európsku úniu, ohľadom vzdelania a tak ďalej. A môj otec má prácu teraz v Amerike ako lekár, takže oni sa to len, oni to len tak trochu posunuli. Ale robia to isté. A dělají pořád to sami. No a vy teda budete teď v Americe studovat, to je na jak dlouho? Neviem, lebo teraz mám prvý ročník, ale možno budem študovať online, lebo strašne veľa cestujem. Teď už se vlastně všechno dělá online. Presne tak. A chybí posledních pár drobností a bude všechno online. Podľa mňa áno. No, já myslím taky. U některých věcí si to ještě neumím představit, ale věřím, že to online půjde. Já si tiež myslím. Určitou předzvěstí už je to šťouchnutí na Facebook. No tak všechno jde online, můžete vlastně si udělat klip, dáte ho na YouTube, že jo? Přesně tak. A může se klip aj natočit s počítačem alebo iPadem, takže... No a je to. No a v Americe teda to bude trošku problém. Amerika je jiný svět, jiný trh, že jo? Jiná pozice než na Slovensku. Určitě a to si musím já zvyknout a musím se na to připravit. Tam to asi nepůjde hrát na to, že jste na Slovensku taková úspěšná. Právě, že jim se to velmi páčí, jo. Že na Slovensku a v Čechách ma poznají a velmi ich to baví. A sranda je, že někdy ľudia nevědí, kde to je. A musím jim vysvětlit, že nie, že to nie je pri Taliansku, ale někde jinde. Ale okrem toho, že ľudia ich to, pre nich je, Európa je exotika. A no. Zase tu Amerika je exotika. Ano. Takže mne to zatiaľ ide v pohode. Zatím je to ku prospěchu. Ano. No a sestra? Ta žije v Americe nebo tady na Slovensku? Ona teraz je tu so mnou, ano. Ale ona je viac teraz v Amerike, lebo začala na strednej chodiť, na strednú školu. Ale ona tu bude, dúfam, cestovať viac, lebo teraz ideme, už sme nahrali pesničku spolu a ideme to dať von a ideme na budúci týždeň točiť aj videoklip. Takže sa veľmi tešíme na to. Aha. No a jinak, myslím, z hlediska tý životosprávy, držíte si taky tak vzorně životosprávu pro tu práci? Ano, jako já si, člověk musí být, lidé si myslí, že umělec si může dovolit všechno, ale to vůbec není pravda, hlavně když chce být úspěšný, musí být profesionál. A aby som ja bola v čase, aby som zvládala fyzicky, mentálne, psychicky, proste to všetko zvládať, to cestovanie, tie koncerty, tá práca, proste nemôžem si dovoliť, aby tam boli takéto veci. No a co proto děláte teda? No, ako, aby som to všetko spíte zvládala? Nespím. To je to, tá chyba. Tak vy nespíte? No ja nestíham spať. No to je základ životosprávy. Ja viem, ale... Nie, ako je to náročné, ale ako stíham tak 4-5 hodín v noci spať každý deň. A keď mám viac, tak spím aj cez deň. A co deláte pořád pak? No ja, keď sa učím v noci, lebo cez deň proste nie je čas, ak sa nemusím učiť, tak riešim maily, proste biznis, musím odpovedať. Mám aj americký manažerský tým, ktorý teraz riešie veci. Tu na Slovensku a v Čechách mám manažerov a koncerty. Ale nie, už sa stretli, už aj nejaké veci spoločne riešili, hlavne túto akciu s Donald Trump, takže nemyslím si, že to bude nejaký veľký konflikt. Práve, že by to aj veľmi vyhovovalo, keďže Američani sa radí, že mám tu môj fanbase a tu aj robím a hrám. A zase môj český manažer Lumír Maty sa veľmi teší z toho, že v Amerike sa veci dejú a chce pomôcť tak, ako čo najviac, ako sa dá. Prosím vás, a jak ste třeba se domluvila na Slovensku tady s manažerem českým, jak ste na sebe padli? My sme sa spoznali, on vybavoval koncert, nejakú akciu na Slovensku a on ma pozval ako spevačka a my sme sa tam pokecali. A on videl, čo ja robím a ja zase som si všimla, s kým on pracuje a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne nejak som sa mu zapáčila, tak toto vzniklo. No ne, ale tak no, samozrejme to riziko je obrovský, oni majú rovnou sílu. Že? No ako tam samozrejme ten, kdyby tam, chtěl, tak ako... Tam jako ta síla, my jsme měli ještě na starém pavilonu, byl Samec a Sumbo, něco po velikosti podobně jako Richard, tam byl nějaký neukázněný návštěvník a fotil bleskem a ono to hrozně rozčilovalo. A tam byly vlastně 4 8 mm skla nalepení na sobě a on jednou ranou v sedě
to pěstí prorazil. Teď tady třeba v tom novém pavilonu už je folie, takže jako to je úplně neprůstřelný sklo. Ale tam normálně ne, že by mu jako ta pěst projela, ale ty skla normálně popraskaly. Prostě. Takže ta síla je ohromná. A že jste se brodil ve vodě, kde už prostě byl špína, že jo, hlína tohle, takže jsme, jak jsem říkal, když si do ní narazím, tak se zblázním. No, že hlavně on byl třeba taky v tuchy nebezpečný, on tam mohl být mezi kytkama někde, ale nikde nebyl. Tak jsme se vraceli, samozřejmě pavilon byl odpojený od elektriky a mě naštěstí tenkrát napadlo. Když ty gorily jako mají takový ten mezi článek po těch schodech, tak tam byl jediný šubr jako dveře, mřížový, ovládaný nebyly na elektriku, ale byly jako ručně. Mechanický. A mě tenkrát napadlo jenom, že jsem je prostě takhle zavřel. Aha. Dal na ně zámek, on říká, proč to děláte, když tomu dělám, a já říkám, hele, jen tak. Teď jsem se takhle opřel o mřiž, on říká, já pojedu pro pomoc, ty musíme odsaď od výsvoda stoupa. Tak já jsem tam s nima zůstal, měli jsme takhle otevřený ty povodňový dveře, jsme koukali. A tam byl ještě samec stado, který je teď ve dvoře a s ním byl vztah, ten byl hodně nebezpečný, musel jste si hlídat dotyk mříží, to se vás vždycky snažil chytit. Já jsem úplně on se snažil chytit, jste... No, jako normálně, a ne teď, v tuhle chvíli. A já jsem, tak jsem tam seděl, já jsem fakt byl psychický, protože to byl, jsme to budovali vlastně od začátku, starý pavilon, teď nový a teď najednou všechno... Pryč. Tak. A teď jsem zaváhal, chytil jsem se těch mříží a najednou jste cítil, jak se vás někdo obejme tou rukou, ne? Jo. Já jsem se otočil a teď on úplně, a teď jsi viděl, jak ty psychicky ty zvířata byly úplně, ty samice se takhle držely. Teď jsme čekali, voda stoupala, už byla u posledního schodu a najednou přijel člun, to byly jaký spíš rafty, co se hnali. A první vešel veterinář a oni jak ho viděli, tak to je úplně psychicky odrovnalo. Teď se chytli za ruce a rozeběhli se a normálně, já jsem tomu tvrdím, že spáchali sebevraždu, oni skočili do té hloubky. A teď si vracíme k tomu, že já jsem naštěstí zavřel ty mřížové dveře, jinak by proplavaly vlastně do toho zatopeného celého pavilonu. Jako. A takže to, prostě pro ně to je... Jako pár dní do zoologický nechoďte. Ale, no ne, ale když pak přijde jiný ošetřovatel třeba... Tak oni zkoušej, samozřejmě, oni zkoušej. Já s Richardem, to jako... to jsem si někde přečet, abyste tlumil agresivitu těch samců, což Richard samozřejmě byl. Tak mu ošetřovatel, já jsem to samý opakoval, hodil kus provazu a on samozřejmě ten provaz chytne a chce si ho přitáhnout celý k sobě. Ano. Ale mu neviděl, že já jsem si ho za rohem zamotal v mříže, utáhl. A vlastně ten provaz mi ho převáhl, ten bejčinek vlázen a potom to takhle zahodil, jo. No, agresivita se neslumila teda, jo, ale ne, pokus vyšel. Ale dělá, a to se dělá jako, aby se vybil. Aby, no, že ono, jako, že tomu zvířeti, že výsledek měl být podle té knížky, co napsal ošetřovatel ze Španělska, ze Španělska, z Holandska, že stlumil u toho gorilího samce. Jako, že pochopí, že vy máte takovou sílu, že ten pro vás udrží. No, to asi jeho samec, jo, náš samec to nepochopil. No. Toho to přestalo bavit, už na to, ale třeba jsme měli na...